armene. I'm whipping it smart, den også i hjælp, og mit gunder kommer for det kaldeste. No days off, og hvis på mig med nøjen, I'm money all over min kalender. In this game of life, it er amateur. I'm an activist, free bells, and I'm also an activist. And the quick for the big, but I'm back to this. I got told off once, and he slapped me wrist. I don't listen, I don't play it, I don't follow anyone's ways. Dneska se tady se skútr flíčkem. Máme tady půlku prosince, ale tady je úplně krásný teplo, podle mě bych řekl, že je tak 10 stupňů. Takže dneska budu pádat bangry a uvidíme, co zandáme. To tak v klasickém skateparku. Takže jdem na to. Takže jo, teďka pro mě, tak budeme si tady ten rožík a tady ten radius. Za co to kopat, kámo? To není grip tape. A zmizel ty grip tape. Normálně to kloužák na ledu. Takže přesunuli jsme se na jinou rampu, je tady takovýhle transfer. To je debil, vždycky to je debil. Takže jo, přesunuli jsme se na tady tu placku a budeme skákat nějaký dropíky dolů, protože jsme to ještě neměli, tak uvidíme, co se vznikne. Nemá. To má být nahoře. Ale jestli nemá být Hej, ale nemáš ten mobil celý naopak? Jako takhle? No. Jedeš si? Na flat!
Odpočinek. Chálečky. Vánoční nálada. Dej mi. Nadejte srdíčko, já. Signál. Ňam. Perníček, tak ty jdi do prdele. Kolik se to ukousli lidíčkové. Aha. Ej, Bacho, myslím. 1, 2, back in my shoes, 3, 4, back with some more, 5, 6, give me Perníčky. perníčky. Vánoční. Nabídni to Vaťanovi. S trávovou příchutí, mňamina. Schválím mu kolbežku. No. Já jsem na perníčku. Na piču, mám díry v botě, vole, mám mokrou v nohách. Chalka. Kolečky ve stylu tady od chábra. To je zmrdá. To bylo v trávě. On to vysypal na trávu kama, na ty kameny a to natočený. Takže přesouváme se semka na placku. Oh! Yes.